Platy nepedagogických pracovníků. I to byl jeden z důvodů odborářské stávky. Pomoci s řešením situace by mohly i obce nebo kraje, které jsou zřizovateli řady škol. Například pražská opozice na ně chce vyčlenit možná až 1 000 000 000 Kč z rozpočtu hlavního města. Kde vzít na platy nepedagogických pracovníků, řeší ministerstvo školství. Pomoci by mohly obce a kraje. Vláda prý už s nimi jedná. Zatím se prý obě strany nedohodly na kompenzacích. Je legitimní tu debatu vést, ale není možné ji vést bez toho, ani by se neřeklo, jak se to bude třeba promítat do rozpočtového určení daní. My z kraje Vysočina připouštíme pochopitelně za podmínek, že by došlo k nějaké dohodě o kompenzaci. O platech nepedagogických pracovníků už se jedná i na pražské radnici. Opozice chce na jejich navýšení najít finance v rozpočtu už na příští rok. A vzhledem k tomu, že tam jde o tabulkové platy, které jsou všude stejné po celé republice a v Praze ty náklady na ten život jsou mnohem větší, tak je potřeba, aby jsme jim nějak pomohli, jakkoliv já uznávám, že to je dlouhodobě neudržitelný stav. Jaká částka to bude, jestli to bude 3/4 miliardy, miliarda, to vám řeknu až těsně před tím zastupitelstvem, my to teďka budeme propočítávat. A už ví i, kde by se dalo ušetřit. Já si myslím, že rozpočet této pražské koalice má vatu na celé řadě míst, od pavilonu pro medvědy za 1 200 000 000 Kč, přestože například největší zakázku na metro D vyhrála firma o 2 miliardy dražší než ta, která byla vyřazena. Jednodušší by to bylo pro obce, které mají nějaký větší aparát, který je schopen to zvládnout. Komplikovanější situace by určitě byla v malých obcích, kde na to personálně nejsou dostatečně vybaveni. Vytrhávat jednotlivosti z celkové koncepce školství a jeho financování Platy nepedagogických pracovníků byly jedním z důvodů stávky, které se minulý týden účastnilo přes 7 000 škol. Daniela Brichtová, Televize Nova.